Ahoj SLRmy, já vás vítám u nového názorového videa. Minule jsme si probrali Pavla Vrbu a Baník a já vás jako komunitu chci hrozně pochválit, protože skvělý interakce, skvělý komentáře. Vždycky se mi děje ten problém, že vydám video a vy mi hodně reagujete potom na Instagram. A já bych byl rád, kdybychom se o tom daném problému, tématice, cokoliv, tak se bavili přímo pod tím videem. Proto tam jsou ty komentáře. Pojďme se bavit přímo na YouTube, protože já než si vždycky přečtu zprávu na Instagramu, tak to trvá a už to třeba není aktuální. Ale pod tím videem je to prostě super, je to k tomu tématu, tak za to jsem vás chtěl pochválit, že se tam rozjela zajímavá super diskuze, kde musím říct, že asi všichni skoro se mnou víceméně souhlasili. Nenašel se nikdo, kdo by byl vyloženě proti, což já bych i přivítal, jo, určitě, vždycky dobrý mít pohled z obou stran a nejenom ve všem se mnou souhlasit, ale vidíte to asi poměrně stejně s Pavlem Vrbou. Ale to jsem chtěl také krátce v úvodu k tomu prvnímu videu a dnešním tématem je Sparta Praha, protože jsem se vás ptal, co byste chtěli nejvíc a jakože z 10 komentů nebo z těch feedbacků, co jsem měl, tak 9 bylo a teďka rozeber tu tvoji Spartu, jo. Já teda chci říct, že Spartu rozebírám skoro pořád v podcastech, na streamech, že plno lidí můj názor už jakoby zná, nicméně chápu, že spoustu lidí na to nemá čas, nejde třeba na stream nebo si neposlechne podcast a je pro ně lepší vlastně mít samostatný video, který bude třeba do 20 minut, kde řeknu svůj pohled právě na Spartu. A hele, čím začít? Asi obecně jak Spartu vnímám, nebo jak já bych ji vedl, posunul, a jak bych si to zhruba představoval, tak musím říct, že se teďka postupně trošku naplňuje to, co bych vlastně chtěl. To hlavní bylo, že chci zahraničního trenéra, jo? Když si vemu věci, které jsou aktuálně možné, protože kdybych měl začít tak úplně nahoře, aby Daniel Křetínský Spartu prodal, protože je to prostě zlo, pod kterým je Sparta neúspěšná, který tam přivádí svoje kamarády, lidi, kteří tomu nerozumějí a dělají tam špatnou atmosféru a ve spoustě frontách je to naprostý amatérismus. Jediné, co se tam ve vedení dá pochválit, tak je za mě stránka marketingu, kde je Sparta jasná jednička v České republice a to, jak to zvedli. Prodává se díky tomu i mnohem víc permic, což pak je samozřejmě taky důležitý vliv na to, že ty kluci mají podporu na tom stadionu a i ten marketing je důležitý, ale ta hlavně je ta sportovní stránka a to se odvíjí jinde. Ten sportovní úsek je za mě slabý. Tomáš Rosický je za mě slabý, který na tom trhu je nedůrazný. Potřeboval by se někde jinde trošku víc, jakoby, já nevím, jestli to vůbec má ve svý povaze, jakoby se probourat tady tím trhem fotbalovým, že to je prostě fakt tvrdý a někde je potřeba trošku většího důrazu. Ale on to možná nemá ani ve svý povaze, nikdy takový nebude. Těžko říct, jo, asi všichni víme, jaký Tomáš Rosický zhruba je. A co je tam velká slabina, je scouting, který vede jeho brácha, nebo ne vede, ale je tam velkou součástí a scouting Sparty je dlouhodobě hodně špatný. Na nějakou tu severskou cestu se asi zanevřelo, když tady byl Carlson, Windheim, Heyer, to je asi tak nějak všechno, tak vůbec ten scouting za mě nic moc, za poslední představ bych si úplně něco jiného. Teď vám teda řeknu, jaká si vůbec Spartu obecně představu. Já fakt, když mám možnosti jako Daniel Křetínský, tak vždycky říkám, udělal bych ze Sparty druhý Salzburg, který je tady hned vedle v Rakousku a je to mega úspěšný tým, který jde tou progresivní cestou, že se zaměřujou už na tu datovou analytiku, to, co tady před 10 lety vůbec vlastně nebylo a oni podle toho nakupují hráče, podle tady těch věcí a funguje jim to. Salzburg prodává hráče do těch větších týmů, do Lipska a tak a suverénně vládne svojí lize, nemá tam konkurenci. Ty finanční možnosti tady ve Spartě jsou. Hrozně mě štve, že se tady, je tady hrozný teďka jakoby ten rozsah takový škrt. Já nevím, jestli to má od Křetínskýho jako povel, nemyslím si, protože tam peníze jsou velký. Prodal se Hložek za takový prachy, kde je náhrada, kam se ty peníze investujou. To jenom, aby Sparta mohla jednou říct, že je za rok v zisku. Ty peníze se musí napumpovat zpátky, když prostě i tam jako daň nakoupí hráče za 200 milionů v korunách. A kdybychom dostali v nějakým předchod, tak si řekneme, to je tým, tak možná na stejný úrovni spíš slabší, měli bychom je vyřadit. Sparta, Slávie, Plzeň. Oni tam pumpují do toho
takový prachy, to tady vůbec nevidíme, takže já bych začal pumpovat víc peněz, protože dřív měla Slávě ty možnosti, Plzeň vlastně taky, když to vemu pár let dozadu, Sparta ty možnosti má pořád a ty peníze sem nepřicházejí. Vůbec ta liga jde celkově za mě hodně zvednout, ale neděje se to a hodně je to taky tím, že tady prostě se jednou zkusila ta zahraniční cesta s Tramačony, asi 14 nových posil ze všech koutů světa, napumpovat do toho dost peněz. Slávě to nezačala kopírovat, že jo, koupila tam ty Altintopy a proto tam byl ten Dany. A protože to nevyšlo, dělali to amatérsky, dali to do rukou nesprávným lidem, tak se na tu cestu tady na x let zanevřelo. A já jsem pořád říkal, za celý ty roky, co mě to můžete sledovat, říkám, Sparta musí cestou zahraničního trenéra, zahraničních hráčů, nehrát si tady furt na tu českou kabinu a český tenéři tady nejsou, co můžou Spartu víc. Kdo tady ještě jako zbyl, kdo ve Spartě nebyl a nevyhořel? Chce to někoho, kdo bude mít respekt, zkušenosti ze zahraničí a bude to mladý člověk tím náhledem na ten novej progresivní fotbal. A proto jsem říkal, když přišel Jílek, že to bude špatný, šťastný, já nevím, ty všechny poslední trenéry za poslední dobu, vždycky jsem byl negativní, říkal jsem, že Sparta, že to nikam nevytáhnou, tady ty trenéři. Že to bude furt to samý. I Vrbu jsem strašně hejtil, jo, jako jeden z málo, no jsme se trošku bavili v minulém videu. A ty přišel Brian Priske, se dostaneme k aktuálnímu dění postupně, tak tam jsem od začátku říkal, že to je konečně někdo, komu věřím, kdo splňuje ty moje věci, které já požaduju a věřím, že on bude Spartu postupně zvedat, že ten úspěch nepřijde hned, což se hned vlastně stalo, když vypadli hned Sparta z poháru a prohráli první kolo v Liberci, takže žádná sláva, o to těžší pro něj, ale i přesto pořád jsem si říkal, jsme na správné cestě, já teď konečně Spartě věřím, že může být v lize úspěšná, nebude hrát ty poháry, což vždycky říkám, je velká výhoda potom směrem k lize, že seš odpočatej, nemusíš utrotovat sestavu, Slávie nejspíš bude, Plzeň už určitě, Slováckou vidíme, Sparta v tomhle to může mít velkou výhodu, ustálí si nějakým způsobem jedenáctku, tím, že má furt spoustu absencí, tak se jí vlastně hodí, že Evropu hrát nebude, aby se dostala konečně na nejvyšší příčky, potřebuje dát ten titul hlavně Sparta, ne nějakou skupinu konferenční ligy a 70 mega. To víceméně Spartě je k ničemu, když pominu jenom nějaký koeficient, tak si myslím, že pro Spartu je tohle dobrý, že vždycky je dobrý, je něco špatného, je pro něco dobrý. A myslím si, že teďka je dobře, že Sparta vypadla, proto aby mohla vyhrát letos titul. Já tam prostě ty ambice vidím, co se týče nových posil, jak zapadly do toho systému a vidím, co Priske chce hrát. Já to u předchozích trenérů neviděl. To bylo furt fotbal na náhodu, tady jsem to viděl po pár zápasech a vím, že se to bude furt vylepšovat, že to do těch hráčů postupně vštěpuje a bude to za mě dokonalejší a dokonalejší. Takže proto pro mě Priske trenér, kterýmu věřím. Když už jsem uviděl, jaký přines elán, energii, jak se s hráčema baví, jak to stmelil. Zranění hráči, Kuchta, Čelůstka nebo vykartovaný Kuchta, jezdí do Budějovic. Přijel tam Souček, který už byl v tu dobu v Brně na hostování, tak přijel do Budějovic. Byli tam všichni jako tým. To, že se po zápase dají do toho kruhu, to není na oko. To prostě je fakt, žijou jako jeden tým, bojují na tom hřišti, to jim teďka upřít nejde, to dřív Spartě taky hodně chybělo. A nějaká ta kvalita, jo, asi se shodneme, že Slávie má kvalitnější kádr, Plzeň možná srovnatelný, ale jsou tam talenti, jsou tam hráči, kteří můžou Spartu už titul dovízt, když zůstane Hansko, uzdraví se Láďa Krejčí, tak je tam nějaká ta kostra, potom Kuchta, Jankto, to možná je téma na samostatný video, to teďka nebudu asi rozebírat. Hrozně se mi líbí Krištof Daně. Vůbec bych ve Spartě hrál aktuálně Diamant, systém bez křídla, protože Hraslín a Pešek absolutně nemají formu, Sparta jiný křídlo nepřeváděla, teď teda přišel jen k to, ale furt by se mi líbil systém vlastně, ono to je takovej hybrid 4-4-2, mohli by hrát dva útočníci, to znamená Čvančara i Kuchta by pak mohli hrát spolu, protože víme, jaký to jsou povahy a tříštilo by se to, kdyby hrál jenom jeden a takový ten Diamant, protože Sparta má strašně záložníků do středu, tam fakt máš Sadílek, Fortelný, Krejčí, Sáček, Pavelka, Karabec, Daněk, je tam toho strašně moc na vlastně tři posty, když hraje Sparta takový to klasický rozestavení 4-2-3-1, ale křídla jsou špatný, takže já bych hrál tady ten systém, kde potřebuješ samozřejmě mít hodně dobrý wingbacky, který ti budou dělat ty křídla a myslím si, že Mejder s Wiesnerem na to fyzičku mají, aby se třeba klidně během zápasu střídali. Na druhé straně Hojer je za mě velmi kvalitní hráč, jenom potřebuje nebejt zraněný a ta forma bude stoupat, je to hráč, co má skvělou střelu, cílený dobrý center, co
Spartě dlouho chybělo, takže ty varianty tam jsou, případně může hrát na levo Hansko, Zelený, který jsou směrem do ofenzívy kvalitní, takže já bych volil Spartě tady to rozestavení. I pro Prisco by to mohlo fungovat, ten jeho pressing, snaží se hrát hodně po zemi, takže tohle si myslím, že by mohlo fungovat a mít to třeba jako alternativu, aspoň tomu 4-2-3-1. Takže tohle jsou věci, že chci konečně říct, já jsem tady roky, co mě znáte, vlastně jenom negativní ke Spartě. Vy jste se mnou nezažili éry titulů, slávy, všeho. Já Spartu jenom hejtím, jo. Jsou lidi, co se najdou, co říkají, že to tak není, ale kdo mě poslouchá pořádně, tak já jsem ten největší kritik Sparty, protože to vidím hned. Rozeznám špatný, dobrý přestupy, to bychom se tady mohli bavit hodně dlouho do historie, ale aktuálně fakt vidím, že Sparta ten potenciál má a že může vyhrát ligu, díky právě, jak jsem zmínil, tomu, že tam není ta Evropa. No, co říct dál, Sparta teďka konečně vyhrála první zápas v Budějovicích. Nebyla to žádná dominance, ale je to výkon, který asi přesně představu, když jedeš ven. Sparta ty tituly vždycky prohrávala zápasama venku, že tam ztrácela. Ale teďka hrála tak, že vlastně soupeře k ničemu nepustila. A to mi stačí, když venku vyhraješ 1-2-0, nemusíš dominovat, ale tím, že jsi kvalitnější, tak tam nějaký ten jeden fík vstřelíš, ale k ničemu soupeře nepustíš. To samý očekávám za dva dny Sparta s Olomoucí. Jílek nemá Spartu čím překvapit. Já prostě věřím, že Sparta vyhraje v klidu a že bude kontrolovat hru, kontrolovat zápas. Daněk bude skvělej, Jank to už možná bude hrát. Nevím, kdo v útoku, tam teda teď se zranil Čvančara, takže Juliše nechci vidět, to nenávidím ve Spartě, nezlob se, Juldo, nemáš na Spartu. Otázka bude ten hrot, jo, ale jak si myslím, že Sparta vyhraje a začne se to postupně startovat. Naopak Slávě s Plzní můžou ztratit, Plzeň jede do Hradce a Slávě do Jablonce, což jsou zápasy vždycky těžký na těchto půdách. Kor po Evropě, nějaká rotace se staví, já si myslím, že pokud vyhrajou, tak maximálně o gól, ale může tam být nějaká plichta a najednou Sparta může být na tom nejlíp ze všech těch týmů, jo, a s tím, že tam je nějaký potenciál nahoru. U Slávie a Plzně si myslím, že teď jsou na, jakoby, nebo Slávie jde trošku dolů, podle mě výkonnostně, Plzeň je na svém stropu. To má takový štěstí ve všem a takový ten lauf teďka po tom titulu a oni udělají i tu ligu mistrů, si myslím, jaký mají pořád štěstí. Proto si myslím, že Plzeň titul nevyhraje, že strašně budou pak stát body tím, že budou hrát třeba tu Champions League, tak budou v lize ztrácet, nebo je tam i taková motivace, jestli chytneš nějakou Barcelonu, Real, Liverpool a pak pojedeš tamhle do Zlína, tak to bude podle mě rozdíl. A tím vším, jako já zvyšu šance té Spartě o něco vejš a hlavně tím, že se fakt bude dít nějaký progres pod tím trenérem. Já mu věřím, že Sparta se zlepší, nebude to žádná dominance v lize, ale vidím konečně nějakou naději. Když už se nemůže měnit vedení, tak aspoň něco tady takovýho. Víme všichni, že ty problémy Sparty jsou úplně hloubš nahoře, ale to se nelehce změní, ale ten sportovní úsek teď konečně vidím nějaký naděje. Takže to je takovej pohled teďka do Sparty, když jsem to vzal z toho, jak Spartu vidím obecně, plus teďka ty poslední výkony novýho trenéra a vizi do dalších měsíců, tak jsem konečně trošku pozitivní. I když spartianský fanoušek je nasraný, je bez Evropy, na hovno, vize hned porážka, tak já tam vidím konečně něco, nějaký opak. Zkusím teďka tady prostě předpovídat to, že Sparta bude tenhle ten rok úspěšná v lize, tak uvidíme, za pár měsíců se dozvíme výsledek. Napište mi do komentářů váš názor, tady si myslím, že se konečně víc neshodneme, než právě s Pavlem Vrbou, kde jsme se fakt většinou shodli. A tam se taky může všechno změnit, protože Pavel Vrba teďka bude vítat doma Zlín a Zlín snad venku nevyhrál od té doby, co se narodila moje Natálka. Takže Pavel Vrba získá podle mě první 3 body za výhru a taky už se třeba najde někdo, kdo mi začne psát, vůbec neměl pravdu, koukej, Baník válec. Tak jo, hele, jsem strašně unavený, asi to bylo znát o tom videu, nezlobte se, točím hrozně pozdě a to mě ještě čeká nějaká krátká práce na počítači, ale to hlavní jsem asi řekl, tak se se mnou podělte do komentářů, jak vidíte Spartu do budoucna v letošní sezóně, v čem se shodneme, v čem ne. Moc mě to zajímá a doufám, že budou interakce hodně zajímavý a hluboký, jako právě minulý video s Pavlem Vrbou. Tak jo, mějte se krásně a zase můžete napsat, co byste chtěli jako téma číslo 3, co si tady příště probereme. Ať se vám daří, ahoj.